Vítejte u dalšího videa na mém kanále. Dnes nebudeme cestovat do zahraničí, ale zůstaneme doma, ve středu Evropy, v České republice. Podíváme se na jednu z nejlegendárnějších českých metalových kapel, a to kapela Arakain. Dejte like a odběr a my se jdeme podívat, proč je tahle kapela tak legendární. Ještě předtím, než se podíváme na kapelu Arakain, tak se přesuneme do historie, a to do roku 1979. V Československu ještě vládne komunismus a mezitím tehdy ještě nemoc známý zpěvák Aleš Brychta se připojil do art rockové skupiny APAT, do níž se o 2 roky později se připojil i kytarista Jiří Urban. Ale později ve skupině proběhly určité rozepře ohledně jeho dalšího hudebního směřování. Polovina členů pěla na důsledně art rockovém repertoáru a zbytek se rozhodl dělat o něco tvrdší muziku. A tak na jaro roku 1982 Aleš Brychta a Jiří Urban ještě s bubeníkem Miroslavem Nedvědem zakládají metalovou kapelu Arakain. K nim se později přidal zkušený kytarista Rudolf Rozdělovský a baskytarista Olda Maršík. Všichni členové Arakainu byli ze začátku ovlivněni kapelami jako Iron Maiden, Judas Priest, Saxon a dalšími kapely nové vlny britského heavy metalu. Celkově inklinovali spíše k přímočaré metalové hudbě a hráli jak covery, tak vlastní tvorbu, která převažovala. Postupem času Arakain začíná mírně táhnout víc ke kapelám jako Venom a nebo Slayer. Kolem roku 1984 se kolem skupiny točí jako host i tehdy začínající Lucie Bílá. Ta pravidelně vystupuje s Arakain na vzpomínkových a výročních akcích dodnes. Nedvěda v roce 1986 u bicích nahrazuje Karel Jenčík, u baskytary se během několika měsíců vystřídal Zdeněk Kup a následně Miroslav Mach střídá Marka Podskalského, který hrál v kapele jen chvíli. Arakain se poprvé dostávají k profesionálnímu nahrávání ve studiu Československého rozhlasu, kde nakonec vznikly hned 4 nahrávky. V roce 1987 Arakain poprvé vyprodal velký sál Lucerny, kde kapela oslavila výročí 5 let. Výroční koncert se opozdil o 3/4 roku z důvodu, že Lucerna neměla volné termíny, a tak výročí slavili až v lednu 1988. Vystoupili všichni původní členové a pár spřízněných kapel. Atmosféra ve státě a cenzura institucí začíná polevovat. V roce 1989 se pak plně profesionalizovala a vystupovala na rockových festivalech v Československu, Polsku a v Sovětském svazu. Ale z kapely odchází Mirek Mach a nahradí ho Daniel Kopp. Listopadová revoluce kromě změny režimu ale přináší Arakainu další změnu. Na podzim roku 1989 se do kapely připojil bubeník Štěpán Smetáček. Kapela pak na konci roku vystupuje na koncertu pro všechny slušní lidi v pražské sportovní hale ve 4 členech a tam se podaří přemluvit Mirka Macha k návratu. Začátkem roku 1990 vychází jejich debutové album Trash the Trash. Album obsahuje skladby ověřené z koncertních programů posledních 2 let a zaznamenává obrovský zájem fanoušků. 124 000 prodaných kusů je pak navždy prodejním rekordem kapely. Album se stává jakýmsi mezníkem českého metalu a dnes je už považováno za kultovní. O rok později, a to roce 1991, kapela vydává svoje druhé album Schizofrenie. Tímto albem začíná příjemná tradice. Prakticky co rok to nové album. Album je zběsile techno-trashové, dlouhou stopáží a singlem Schizofrenie, které je více ovlivněné poslechem technických kapel, jako je Kakofony. Ve stejném roce, a to 1991, i Smetáček opouští Arakain a přesouvá se k jiným žánrům. Po Smetáčku do kapely nastupuje tehdy 17letý Marek Žižulka. V roce 1992 kapela s novým bubeníkem hraje koncert 10. výročí opět v Lucerně, kde se natáčí album History Live. V průběhu roku pak vychází 3. studiové album Black Jack ve studiu Propast. Album bylo inspirováno Black Album Metallicy a poprvé naznačuje odklon z dosud jasně trashového směru. V roce 1994 Aleš Brychta za účasti kytaristy Mirka Macha vydává první solovou desku Růže pro Algernon. Na začátku roku 2002 v průběhu natáčení alba Archeology ve studiu Propast však kulminuje dlouhodobá krize mezi kapelou a Alešem Brychtou. To vyústí v to, že se v březnu 2002 Aleš a zbytek Arakainu rozhodli, že se jejich cesty rozejdou. A tak Aleš Brychta odchází z kapely a začíná se soustředit na svou solovou dráhu. V květnu roku 2002 byl v Lucerně uspořádán megakoncert ke 20 letům kapely, takzvaně 20 let natvrdo, zároveň šlo o poslední koncert ve staré sestavě, i když se během koncertu členové snažili, aby to tak nevyznělo. Tímto koncertem se Aleš Brychta definitivně loučí s Arakainem. Nastane období hledání nového zpěváka, ale kapela má ve výběru v krátkém čase poměrně rychle jasno. Na místo zpěváka v létě 2002 angažuje objev české scény Petr Kolář a kapela začíná svůj boj o novou identitu a důvěru fanoušků. V roce 2003 pak vychází důležité album Metalmorfoza, které je první album s Kolářem. Album za rok prodeje dosáhne na ocenění zlaté desky. Zvolená cesta byla fanoušky oceněna a začíná nová etapa kapely.
Během roku 2004 kapela hraje na festivalech, jako je Metalmania a nebo Master of Rock. O rok později Petr Kolář odchází z kapely a začíná se přemísťovat na svou solovou kariéru. Kapela ale shodou náhod naštěstí ihned najde plnohodnotnou náhradu a tím nepříliš známého zpěváka Jana Toužimského. S novým zpěvákem kapela vydává album Borník. V kapele se postupně vystřídalo 20 členů. Nebudeme si zde rozebírat historii všech jednotlivých členů, ale tihle tři jsou ty nejdůležitější pro kapelu. Aleš Brychta, zpěv, kytara. Je to ikonický zpěvák a spoluzakladatel kapely s výrazným hlasem a charismatem. Původní profesí je ekonom a v roce 1976 při autonehodě si poranil obličej, což za následek to mělo ztrátu levého oka. V roce 1978 mu vytvořili umělé oko, ale lékař mu doporučil nosit černé brýle. Díky tomu ho teď můžete znát, že nosí tmavé brýle. Jiří Urban, kytara. Zakládající člen a jediný, kdo je v Arakainu od úplného začátku až do dneška. Spoluvytvářel zvuk kapely od surového traše po modernější metalové aranže. Jeho synem je Jiří Urban mladší, který je zakladatel kapely Dimitri. Miroslav Mach, kytara. Před Arakain hrál v kapele Thor, ale v roce 1986 se připojil do Arakain. Podílel se také na solových deskách Aleše Brychty. Kromě hry na kytaru ovládá web design a spolupodílel se na tvorbě oficiálních stránek Arakainu. Kapela za svou kariéru vydala 19 alb, ale ne všechny byly tak významné jako právě tyhle. Pojďme si je představit. Trash the Trash. Trash the Trash je první oficiální album po pádu režimu. Kombinace syrového trash metalu s chytlavými refrény a texty o svobodě, systému a lidské temnotě. Je označované za zlomové album českého metalu vůbec a bylo prodáno 124 000krát. Schizofrenie. Schizofrenie navazuje na trashovou tvrdost, ale přidává víc melodií a propracovanější strukturu skladeb. Skladba Hibernatus vznikla již v roce 1988, byla nahrána v roce 1991 a vydána až na tomto albu. Dodnes patří k fanoušky nejžádanějším album na koncertech. Salto Mortale. Salto Mortale je čtvrté studiové album kapely. Bylo vydané v období největší slávy Brychtovy éry. Album potvrzuje status Arakainu jako krále české metalové scény. A pak Satanas. A pak Satanas je 7. řadové album kapely. Jedná se o tematicky i zvukově nejtemnější album Arakainu. Texty se nebojí kontroverze, náboženských motivů, apokalypsy a filozofie. Kapela zde experimentovala se zvukem, přidala klávesy, těžší riffy a až domovou atmosféru, ale pořád si udržela trashový základ. A i když se během let měnila sestava, doba i samotný hudební průmysl, Arakain nikdy nestratil to nejdůležitější tvrdost, autenticitu a věrnost svým kořenům. Vždycky stáli nohama pevně na pódiu a ukazovali, že metal v Česku má smysl, sílu i duši. Je fascinující, jak kapela, která začínala na undergroundových koncertech pod dohledem tehdejších úřadů, dokázala přežít totalitu, přechod do demokracie i moderní dobu a přitom si stále udržela vlastní identitu. Ať už Arakain posloucháte dlouho, nebo jste je objevili až později, jedno je jisté, tahle kapela tu nechala stopu, která jen tak nezmizí. No a pokud jste doteď nevěděli, proč se Arakain považuje za legendu české metalové scény, tak doufám, že teď už máte jasno. Díky za zhlédnutí videa. Jestli máte vlastní zážitky s Arakainem a nebo máte nějaké oblíbené album, tak mi to napište dolů do komentářů. Jestli chcete vidět více podobných videí, tak nezapomeňte dát like, odběr a zvonek, ať vám neutečou další metalové fakty a metalu zdar.